náš tým má název funkční kovové materiály a tenké vrstvy. V týmu v současnosti pracují tři vědecké skupiny. První se jmenuje funkční materiály a kompozity, druhá materiály s řízenou mikrostrukturou a třetí materiály pro nanosystémy a biorozhraní. Funkční technické materiály jsou materiály schopné vyvolat mechanický pohyb v reakci na vnější input, jako je světlo, teplo, elektrické, magnetické pole. Materiály s řízenou mikrostrukturou jsou kovové materiály, kde my se snažíme upravit jejich mikrostrukturu na nanometrické úrovni tak, abychom dosáhli požadovaných vlastností. Materiály pro nanosystémy a biorozhraní je honosný název pro skupinu, která se vlastně věnuje přípravě diamantů, ale ne velkých diamantů, ale nanodiamantů a nanodiamantových povlaků pro nejrůznější aplikace v elektrochemii a podobně. Materiály mají mnoho vlastností, které se daleko více používají v aplikacích v medicíně, v tom těle. Jo? Tam to pracuje jako pružina. Jo? U toho srdce to musí vydržet 10 let, 10 milionů cyklů tepů. Po 15 letech výzkumu se nám nakonec podařilo pochopit mechanismus deformace vláken ze slitiny nikl-titan. Můžeme poměrně s jistotou říct, jaké procesy tam nastávají, a ty procesy jsou hodně odlišné od toho, co se v současnosti ví. Další patenty máme v oblasti výzkumu nanodiamantu. Tam je to například patent na porezní nanodiamantovou vrstvu, která má veliký povrch a dá se používat pro nejrůznější aplikace v elektrochemii, při rozkladu vody a podobně. Jako slibná do budoucna mi přijde možnost miniaturizace technických zařízení. A to je právě ta oblast, kde se snažíme vlastnosti slitin s tvarovou pamětí studovat.